Ahoj, moji milí padavané, vítejte na dnešním vysílání našeho retrohráčského Twitcháka. Zdravím vás já a má opička Donkey Kong. Co budeme dneska hrát, je asi jasný, hlásal jsem to na Facebooku, hlásal jsem to na Instagramu, hlásal jsem to na... Vlastně nikde jinde, jenom takhle jsem to hlásal. Budeme hrát Donkey Kong Country, odhlasovali jste to, kdo o tom nevíte, občas takhle udělám od teďka v našich instagramových storyčkách hlasování, vždycky nám bude třeba z 5 her, ta hra, co dostane nejvíc hlasů, ta se bude streamovat, tentokrát Donkey Kong to úplně převálcoval, před Batman měl asi 4 hlasy, Ghost and Goblins měli asi 2 hlasy, Donkey Kong jich měl snad 37, nevím teda proč. Ale možná to pochopím, protože já jsem tu hru mám jí poctivě ve sbírce, to samozřejmě nesmí chybět, ale zároveň jsem jí nikdy pořádně nehrál, vlastně jsem si jenom odzkoušel, jestli funguje, když mi tenkrát dorazila a nikdy jsem jí nevěnoval žádnou extra pozornost, což znamená, že dneska to napravíme, já doufám, že se v té hře dostanu někam daleko, protože ta hra je prej skvělá, úžasná a kultovní, takže si to ověříme. Budeme zároveň poprvé dneska hrát s originální konzole Nintendo Famicom, což je japonská verze Super Nintendo. Žádný fejky, žádný emulátory, jedeme prostě origošku, tyhle ty dvě věci tam prostě zapojím a na nich to budeme valit. Doufám, že si to užijete tak jako já, nebo já se pokusím si to užít, doufám, že tu kazetu steky nerozkoušu po tom dnešním streamu. A kdo se chcete zeptat na Kata, tak Kata tady dneska není. Psal jsem mu, aby dorazila, on tam má nějaký teďka víc jako povinnosti extra, co musí plnit, takže dneska to asi odedřu solo. Jinak a to jest, tady seš a chceš seš někde poblíž, tak klidně doraž samozřejmě. Protože já popravdě jsem pak vypnul Discord a už nevím, jestli jsi mi odepisoval, že bys dorazil nebo ne, ale prostě si nedorazil, tak si to tak jako beru, jakože tady prostě nejseš. Tak jo, kdyby chtěl někdo namítat, že tohle to není Donkey Kong Country, je to kvůli tomu, že já mám japonskou verzi SNESu, což je vlastně ne Super Nintendo, ale je to Super Famicom. Můžete vidět japonský znaky tady, je to prostě Japan. A ta hra se v Japonsku nemenuje Donkey Kong Country, ale je to Super Donkey Kong, jak můžete vidět. Ale je to ta samá hra v zásadě, já nevím, jestli tam jsou v těch regionech nějaký změny, nikdy jsem potom nepátral, ale prostě Super Donkey Kong je SNESovej Donkey Kong Country v Japonsku, jo? Tak, to by mohlo na začátek stačit, já to přepínám na gameplay. Dávám hru do konzole, na chvilku stlumím mikrofon, musím jít bokem, tak mi aspoň řekněte, jestli vám z té hry jede zvuk, nebo jestli to je zase pokažený, jo? Buďte v klidu, teď nejede ani ta hra. Ale už jsem to testoval, před 5 vteřinama to jelo, takže to musí jet i... Ještě jeden pokus. A hele, už to chytlo. A nebo možná ne. Jinak ještě teda bych nezapomněl, nazdar Trasťáku, nazdar Beastý, nazdar Siťáku, nazdar Viku a taky děkuju moc krát Pet Female za to, že nám opět poslala 666 korun, což je opravdu bomba, díky tobě na toho PlayStation brzo fakticky budeme mít. Už máme splněný 3,5 tisíce skoro z těch 13, což si myslím, že je fajn, popravdě jsem nečekal, že vybereme ani to a doufám, že se ještě někdo z vás, vy frajeři, vyšvihne a pošlete nám tam nějakou 20 korun. Tak já tu kazetu teda ještě jednou vypoukám asi i z konzolí. Jinak teda víte co, já tu konzoli ještě tady vypojím. Ať teda nemáte pocit, že jsem vás ošidil před tu segu, tady vždycky ukazuju furt dokola, tak abyste neřekli. Tak to je to, na čem to dneska budeme hrát. Super Nintendo Famicom. Japonská verze Super Nintendo, ona se vlastně ničím moc neliší, mám dojem, kromě toho, že tam je ten nápis Famicom, tak si myslím, že to je úplně stejný jako to SNESko, co se prodávalo v Evropě. Pokud tam jsou nějaký rozdíly, já o nich nevím. Ta konzole je superová, mám jí rád jak designově, tak těma hrama na tom. I když jsem jakoby spíš Sega fan, tak musím říct, že ten Famicom má prostě, nebo to Nintendo má něco do sebe a chápu, nebo nechci říct chápu, ale jako... Určitě znám ty důvody, proč bylo prodávanější než Sega ve své době, proč prostě tu Segu rozválcovalo. Pře ty tituly jako Mario, celý ten Donkey Kong jsou údajně úplně úžasný. Pro ty arkádové, jak na to byly, ta konzole je prostě superová. Já to teda ještě tady jednou vyfouknu a zkusíme to znova pustit, jo?
Nazdar Martinézi, čau čau. A hele, už to valí. Tak mi řekněte, slyšíte zvuk z té hry? Paráda, super pecka. Já koukám, že si asi můžu snížit frame webkamery. Asi zbytečně jsem v širokouhlým záběru, když jsem tady dneska sám. Takže ještě tady přehodím tu webku a... Tak, trošku se zvětším, ať nejsem v tak malým políčku. A věřím tomu, že to je dostačující. Takže schválně, jinak zdravím všech 7 sledujících, díky moc, že jste přišli. A hodím do placu otázku, kdo z vás hrál Donkey Konga Country, z vás to tady mám. Kdo to zná, kdo mě bude dneska dělat navigátora a smát se mi, jak moc mi to nejde, protože věřím tomu, že to bude strasti plný. Jo, hele, ona ta hra má savey, on si to pamatuje data, tak to je fajn. One player. Tým, hele, on to jde hrát i pro dva, to jsem nevěděl. To bych mohl někdy potrápit Kaťáka. Užijem si trošku japonštiny v těch nápisech a popiscích. Věřím tomu, že to s tím zvládneme. Jak se jinak máte dneska, kamarádi? Co je u vás novýho? Jak jste si užili víkend? Tak, ty vole, tak teď vůbec nevím, doufám, že jdu. Ale asi jdu dobře, to asi nemůžu moc ovlivňovat, ne tohle. Tak, ta japonština bude asi občas trošku zmatečná pro mě, ale já věřím tomu, že tady moc těch textů jako nebude. Takže počkej. Bčko skáču. Ačko zatím nic. Y dělám kotouly. Xko nedělám nic. L1, R1 taky zatím nic. Kotoulama můžu zabíjet, to je dobrý. No jo, tak ty si marodíš. Co je sud? Na co je sud? Jo, na tohle. Hele, mladej. Zabiju sisla. Já to budu muset se na nějakou CRTčkou televizi, ty vole, na tý širokou uhlí se mi to fakticky hraje blbě, tato hra. A nevím proč, ten můj monitor má prostě zamknutý aspect ratio, takže prostě hraju pořád na 16:9, mám to roztáhlý jak prase. A nemůžu žádným způsobem hrát prostě 4:3 a je to takový docela otravný. Nazdar Fligo, čau chlape, tebe jsem neviděl. Jak se máš? Au. Jo, to jsem jako mrtvej, jo. Já jim můžu skákat zřejmě asi na hlavy, mám takový pocit. A když to odseru, tak teda jakoby mám ještě toho malýho. Kdybych neměl malýho, tak je konec, jo. Účelem hry bude asi projít level až na konec. Nebo jestli mám poskládat to Kong. Teď jsem někam zaběh. Co to je? Triple. To je dobrý, ne? To jsem měl udělat tohle. Že jo? Asi jo. Můžu nějako pryč z toho nosorožce, můžu. Já bych rád sebral to byl tam. Hele, hop, Kong máme pozbíráno. Jo, to je život, dobrý. Bananis. Takže prostě projít level nakonec, jo, je účel, dobrá. Ta hra je super, ale líbí se mi. Zatím se mi to líbí. Co jsem tak četl, co jste mi psali komentáře na Facebooku, tak to údajně bude docela jako potom záhul. Tak na to jsem zvědavej. Ahoj bez mozku, čau. Doufám, že dostanu ještě nějakou šanci na to vysvobození starého Konga. Já nechci rád tom z toho mladýho. Bomby, výbušniny, výborně. Káčko.
Není tam toho teda kdo ví kolik vidět. 12 sledujících. Zdravím vás všechny, drazí přátelé, kdo jste přišli. Díky moc, že jste tu. Nebojte se napsat do chatu, kdo jste tu. OK, tohle jsem podělal, to mi je jasný. Mladý je nej. OK. Ne, teď jsem chtěl dát kotouly. Oje, to mi fakt půjde tahle hra, to už vidím. Ne, toho nezabiju takhle. Jo, jako musím, když se netočí do něj narážet, jo, pravděpodobně teda. No, tak to bude jízda tohle. Vánoční pásovec, ty vole. Byla docela zběsilá ta hra. Proč se neroztočil? No myslím si, že to půjdeme ještě jednou úplně od začátku. Tohle to se mi úplně nevyvedlo, tenhle pokus. Dobrá. Skáka, když se netočí, dobře. Dobře, do toho se dostaneme, no. Toho mám. Hop, hajzle. Máme tady třeba někoho nového, přátelé? Je tady někdo nový mezi vámi, kdo k nám zavítal poprvé na Twitch? Donký. Mám i fádra, dobrý. A já jsem to věděl, to něco bude. Koupačka super. Popravdě teda ten velký, co běhá se mnou, tak se mi tam jako docela plete. Vůbec by tam nemusel frajer bejt. To je to, co mě vadilo i právě vždycky na Sonicovi, že za ním pak běhal ten Tails v té dvojce. Mně to přišlo vždycky takový jako... rušivý element prostě. A kdo hrál třeba na Switchi toho novýho Donkeyho? To by mě zajímalo. Se zrovna roztočil tady s majitel skočičů. Hopla. No ale. To je nic. Jo, on nejde spadnout, tam jsou dvě vrsty, aha. Jako fakt ty frajere? To si dělá prdel, ne. To přehazování, jako mně přijde teda takový nešťastný mezi těma postavičkama. Není to úplně to, co by se mi líbilo. Já zkusím tady trošku zesvětlit monitor, protože mně přijde, že úplný prd vidím. Tak, mám to tady trošku světlejší, snad to bude lepší na to. Tak, tady Mr. Donkey, vole. Donkey Old. To je hajzl, ale.
mám oba opičáky. Šup. Hele, když mě dojdou všechny životy, co se pak děje? Jdu jako od začátku jako poslední level, nebo jdu pak jako všechny levely? Jak to je u týhle tý hry? Bosičky si na mě nepřišly. Nazdar Blackjacku, čau čau kámo. Hele, jak se vyjasnilo, to je hezký. Jak tomu Gčku, to jsem se měl odrazit od toho hnusáka, že jo, určitě. To jsem prosral asi, co? Ne. Kdo tady jste vůbec lidi? Haló? Já s váma mluvím. Neumírejte mi zas na tom chatu. Jo, už to vím teda, že se je můžu i přehazovat. No, rychlejší možná je, ale vejš neskáčeš mi. Tak jdeme dál. Jo, takže teď si můžu vybrat, kam půjdu, jo? Opice nebo aligátor? Tak schválně lidi, opice nebo aligátor? Jo, z ty levely jako můžeš opakovat, jo? No, tak si zopakujem ten první, on trénink mě neuškodí, že jo? Opice není level. OK. Slyšíte tu hru dost hlasitě? Není to třeba potichu? Kdybych měl něco zesílit nebo něco. Dejte mi to vědět, jo? Jsem předtím nebyl určitě. Co je třeba tady dole? Umřu? Jo, umřu. Se o další. Ty vole, tak tohle je ostrý. Jo, on lítá, no jo. To všechno mění.
Super. WTF pštros lítá? To se mi líbí, to je hezký. Asi to teda bude dost unervit, co jsem tak čet, ale... Zatím je to dobrý. A hele, one more time. Tak jdem dál, máme nějaký životy nazbíraný a jdem se podívat teda, co tam dál to. Opice není level, jo, si povídal, tak to zkusíme. Jo, tak tam něco povídá, tomu úplně nerozumím na tom Famicomu, OK. Krokodil, to byl nějaký boss fight, ne? Když to bylo takový docela brzo, ne? Možná. Aha. Jo. Tak Fligo, už mám ten tvůj trik, dobrý. A co ty, Kate, ty študuješ dneska, nebo co děláš? Že jsi nedorazil. Dobrý, to mám rád. Koláče bez práce. Tím nechtěl, škrábal na dveře, odcházel pryč. Uá. Dám si kávu, děkuji. S mlékem. Ta osa mě zabila? To je fakt, že dneska už to asi ne to, ale musíme v týdnu něco domluvit pak, Kaťáku. Dáme nějakou pokračovačku asi toho lástka ještě, dokud ho nemusím vracet, tak ať se ještě někam Last of Us dostaneme. Vemu si velkýho. Aha. Ty hadi se mě moc nelíbí teda. Ale jdou přejet, je to dobrý. Ale ještě mi řekněte tam, jak tam byl ten tým co-op, ono se teda dá hrát jakoby naraz pro dva, nebo? Jak to tady mají vymyšlený tohle? Úplně nevím, proč se mi neroztočí, jako vždycky, občas to prostě neudělá. Ale došel jsem tu do konce a to je asi hlavní. Jak je ta hra dlouhá? Jsem třeba v jedné pětině aspoň? Ty vole, vodní level.
jak teda na 8 nebo na 16 bit to má fakt jako nezvyklou grafiku hrozně. Takový to pseudo 3D, to se zase tak často u těch her nevidělo. Což nechci říct, že je špatně, je to prostě něčím jiný. Co budu se pojet, najdu na to nějaký making of na to, jak se k tomu ta grafika dělala. To by mě zajímalo, jestli jako to byly 3D modely a nějak je fotili z boku, nebo jestli je fakt ten pixel art jenom tak rozmanitej, že to je dost blbý tohle. Předpokládám, že ryba je vrah. Ale šípka dolů tady byla, já jsem ji viděl. Dobrý den. Ne. Já jsem pičoun, mečoun. No, je to takový zvláštní. Já, že jsem třeba jako milovník pixel artu, tak mě to jako úžasný to pseudo 3D nikdy nepřišlo. Mně se třeba nelíbí ani grafika původních... původních Mortal Kombatů, ale jako chápu, že v té době to asi frčelo, no tohle. Ahoj Vortexy, čau. Tak, teď mám toho svýho. No nevím, jestli líp sladěné, ale prostě taky mě to jako nikdy neučarovalo, ta grafika toho Mortálu, že bych jako z toho byl prostě paf, jak to je úžasný, že tam jsou nafocený reální lidi, no. Teď vyšla jedna hra v open boru, Badass Babes se to jmenuje. Týpek měl právě nápad na grafiku jak z Mortálu a nafotil tam takový jako sexy kočky, co se tam mlátě. Já musím říct, že jako ačkoliv jsem příznivce jakýkoliv open boru, tak ta hra se mi jako moc nelíbí. Ale jako hratelně je to super, hratelně je teda ten Donkey Kong teda mnohem lepší, než jsem si myslel. Já jsem koukal, ve dvojce už nehrají za toho velkýho, že ne? Tam už jsou nějaký jako... Tak tohle je docela zrada, ty vole. Uvo. Tam už jsou jakože nějaká holka s klukem, že jo, mám takový pocit. Vodní levely nemám rád u žádný hry. Jdeš dřít Vortexy, já jsem mám za sebou pracovní víkend, takže díky bohu mě už to teďka nečeká, mě teďka čekají 4 dny volna, no, ale... Byla to dřina, o tom žádná. Nevím, co po mně chce frajer, takže... Odklepávám. Počkej, to už jsme šli. Tady krokodýlí hlavičku. Tak opice mají žábry, to nevíš? Udek živa. Bum. Aha. Už tam není, jo? To je docela blbý. Vole, ale toto. Tohle mi se ráje. Hopa. Jinak nezapomeňte, že ve čtvrtek nás na YouTube čeká Punisher od Capcomu, což je taky superová hra, úplně topouka. Ty skokani jsou takový docela otravný.
Tyhle ty kotouly já fakt nechápu, jak fungujou, že jako jednou ho to zabije, jednou ne. Ty mě prostě nějak nevycházejí dle mých představ furt. Ne, není. Je to ten arkádovej, ale o tom PS2 se tam taky něco málo řekneme a na toho PS2 se taky někdy určitě mrkneme. To se neboj, že toho bychom vynechali. O to přijdu, co? Tak jsem bez velkýho. Ty vole. Jo, Simpsonovina, ty já taky. Těm asi udáme hezký Vánoce. To je vlastně den před štědrým dnem, ve středu je budeme vysílat. Simpsonovi Hit and Run, to je moje fakt srdcová záležitost, jedna z těch největších. Zrovna z toho byl Poltergeist, u kterého jsem je poprvé hrál tenkrát na kompu. Na ty se neuvěřitelně těším taky. Jinak, ahoj Poltergeist. Dubky. Hop. Ty vole, hele. Žhavý výstřely. Nic? Jo, hele. Nic. Dobrá. To jsem přestřelil, ty vole. To je celý level znova zase? Ty úplně nemají moc slitování tady se mnou teda. Mě to zabilo, jsem na něj dělal kotouly. Šajze. Tady je hlavně očividně úplně jedno, kolik těch lupičáků máš, přejednou se netrefíš tam, kam chceš a... Už ne, ty vole. Teď. Wow. Tak to bylo něco tohle. Věřím tomu, Fligo, jako když si to natrénuješ, tak se dá za 10 sekund projít asi všechno. Holý kokot. Ty pitomci jako skáčou, vole. Je taková sváno ta hra, jako o tom žádná. Jako uznávám, že ta pseudo 3D grafika nemusí úplně každému sednout. Já jsem taky takovej, jako na rozpacích furt, nevím, jestli ta grafika mě jako bere nebo nebere. Je to prostě jiný, no. Je to jiný, než na co je člověk u 16 bytů zvyklý.
hodně jiný. Takový jako... Nebejt jakoby člověk, co ví, že to vyšlo na SNESko a vidět to, tak si typnu spíš nějaký PlayStation 1, že to je prostě. Ty vole, mi neskočil to hovado. Piče, ale už mě to nebaví. No, jak se jinak máte? Co ty Poltergeiste, co je novýho? Co víkend, měl svolno nebo si dřel? To je kokotina. Oje. Úplně se to se mnou tam nemaže, ta hra momentálně. Už se nebudu ani přepínat, protože je asi úplně jedno, která z těch opět z toho odsere první. Minimálně u mě, když umírají buby naraz. Tohle jsou lehoučky levely, jo? Tak to se mám asi na co těšit. Prdele, vole. Asi umřu z toho. Bez mozku neboj se, příště hraješ ty tuhle hru. Díky, Fligo. Ty vole, tam byl nějaký záchranný soudek. Tady už ne. Another chance. Tyba docela slušně mi to zrychlujou. Ne, hoši, vy mě nezabijete, vy určitě ne. Budu radši někam, vole, hledat exit nebo druhou opici, protože tohle je, vole... ...děsně hrozný. Yes! Dneska si stihl retro, tak to je fajn. To je důležitý. Co to zase za opici? Já nechci mluvit s další opicí. Spousta opic se mnou tady chce bavit. A nejen se po mně chtějí, takže... odcházím. Boss? Jakože nebude mít boty? Jikrisik. Ten je ale roztomilý náhodou. Ty, když ho tak vidím, nejsou to spíš nějaký jako postavičky nafocený z boku, co by byly jako uplácaný z nějaký modelíny nebo něčeho? Mně to tak připadá graficky. A hlavně teda nevím, proč jakoby vy nevidíte kus obrazovky dole, mně přijde hrozně velký, zbytečně. To dám aspoň takhle, tohle je lepší. A to je jakože první level za mnou, jo?
tohle jízda. Považte se mě tady někdo zabít, vole. Ne, tam prostě nevyskočím. Takovýhle věci po mně vůbec nesmíte chtít. Jako graficky ta hra s tím světlem je úplně super. Jo, selectem taky měním opičáky. Tady nevím, jak mám skočit teda. Jdeme dál. To jsem málem postral, já vím. To nevím, jak mám skočit. Už mi necháváme písmenka, už to začíná jít hůř. Hezký soundtrack jinak tady. Malým na vtaka. Příště na vtaka malým. Jo, takže tohle budou ty vozíčky, že jo? No, tak tohle bude pecka pro mě. Já jsem nechtěl další Battletoads, ty vole. Jo, to jsem myslel, že jako nějakým způsobem se mě vymění mozaik nebo něco. Dobrý, OK. Tak vím, že to bude trošku jinak, než jsem čekal. Tohle je jízda. Já nevidím skoro dopředu, ty vole. Hele, ale mám život. Asi ho budu potřebovat. Ty, už jsem myslel, jsem dole. Už byl konec? Tady skáču, vole, pomalu s tím. Bože můj, ty vole. Yes, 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 yes. Bude tam toho víc, takovýho fligo nebude, že ne? Že ne, že ne, že ne, že ne. To byla jízda, ty vole, to byla jízda. Tady jsou skoro vidět parchanti. To jsou ale hnusáci tohle. Já jsem si myslel, že to nebude poslední. Na ty vosičky jsem nějakou ještě nenašel strategii furt. Co jsem to udělal, ty vole? Pět sledujících, jo, kam jste se všichni ztratili, ty jo? Jednu chvíli 14-15 lidí a najednou je vás tady pět? No tak lidi, to vás to tak nebaví?
vtipný na tom je, že na Instagramu je schopných 32 lidí hlasovat o tom, že máme dát Donkey Konga dneska ve 8 večer. Nebo 37 lidí dokonce tam dalo ten hlas tomu. Tak Agarel snad vysílá každý den, ne? Hovada. Tu. Jsem se trošku víc soustředit na to, abych s nima zatočil. To je tak debilní osa tohle. Debilní zmetek. Ještě one more time. Aha, to jsem vůbec nevěděl, že to je třeba kutále tahle kravina. Jo, teď jsem o to přišel, Figo, zrovna náhodou. Jako fakt. Kokoti, vole. Já se nemůžu jako úplně vracet, já jsem se po toho prvního levelu nazbírám si životy. To očividně nejde. Tak jsem si ji dotlačil do rohu. Ten je rychlej, tenhle mezek. Teda vůbec nevím, co se po mně chce. Aby jsem byl upřímnej. Šli jako dolů pod to. Asi jo? Tohle teda nemám rád těch skákačkách. Já nejsem schopný odhadnout, kde mám jít dolů a kde naopak jdeš dolů a umřeš. Tak vždycky někde se skočím, jakože půjdu spodem a přijdu o život. Sál, hele. Co to ty vole je? No tak prdlej z bonusák. To běžím dokola, ne? Jo. Dobrý, gratulka, Dando.
Tady vidím velký špatný týře, ty vole. Asi už pozdě máš deprese. To jsme asi dva, holku. To jsme asi dva, břeťo. Tak. Tady si vidíme mladýho. Zkusíme, kam s žebákem dojdeme. Já jsem si něčeho všimnul. Jinak ne, Fligo, nehrál jsem to fakt nikdy. Jakoby já jsem si to koupil do sbírky, před prostě Donkey Konga mi doma je povinnost, ale nikdy jsem jako neměl, nenašel si čas ani chuť jako na to, abych ho fakt šel hrát, no. Takže jsem si ho jenom odzkoušel jako první dva levely, jestli funguje a... tím jsem tak nějak to skončil. Nevadí, mám velkýho. Ty vole, tohle to je mrda teda. To teda vůbec nevím, jak proskočit tohle. No nic, lidi, je 21.08, to znamená, že je právě ideální čas na to dát si chvilku pauzu, protože jsme zhruba v půlce streamu. Což znamená, že já si jdu pro kafe a za 10 minut si tady uvidíme, jo? Takže zatím. We'll be right back.
Jsme zpět. Já a tady mladý Donkey Kong. Zdar, šmejdi. Zdar. Čukanec. Nazdar, bratko. Nazdar, Reynis. Nazdar, jde to? No, doteďka mi to docela šlo a teďka ty poslední levely. Už jde do tuhýho a začínám se s tím tady, s tím opičákem trošku trápit, ale... No, dostaneme se ještě někam, ještě pár levelů uděláme, chci to tak za 3/4 hodinky zaříznout, protože jsem dneska takový docela unavený. Je to asi pozná na tom streamu, že tolik nemluvím, ale... Ale někam se chci zkrátka dobře ještě dostat, takže tak nějako 3/4 hodinky a pak pošlu všechny lidi směle k tobě. Překlapávám na hru a jdeme na to, jo? Dobře, to jsem hodně posral, já to tok. Game over, a co teďka to pro mě znamená? Jo, smazalo to safe a můžu to zahrát znova, jo? No dobrý, no, tak jak se říká, cvičení dělá mistra, tak si tu hru dáme ještě jednou celou. Takže když prostě umřeš, tak ti to z té kazety smaže safe. Tyhle, to by měli dělat v těch moderních hrách, to by se ty hráči, vole, ty děti, co to teďka hrajou, posrali, vole, z toho. Co to je? To já nevím, kam jsem to vlez. Ty jsi někdy, Rejne, hrál Donkey Konga? Ta hra fakt není moje krevní skupina, tyjo. Fakt jako úplně moc mi to nejde. Nebo jestli je to fakticky tím, že jsem dneska jako utahanej, ale... Fakt jako úplně dostávám fakt jako trapný killy tady. Totálně ale. Bereme nějaký bananameny. Život. A jdeme dalej. No, tak sem první level dáme asi víckrát a naboukáme si nějaký životy do foroty, co? Když to vypadá, jak to vypadá. Siťák nám to hypuje. Nazdar, pane. Nazdar, mistr Siťák. Co
Jdeme pštrosit, pak se tam dá zkusem vrátit, tak ještě jednou až to půjde. Jak tenhle pštros je úplně šílený, ty vole. Tohle je jízda, ty vole. Deset životů. To chce, tohle by prostě dát víckrát a nasbírat nějaký jako neskutečný počet životů, než se vydáš někam další let. No. Já se tady potřebuji ještě trošku pohrát s tím gameplayem, něco se mi tady pořád nezdá. Dobrý. Tak a vrať se do domečku, jo? To je jakože... Jo. OK. No jo, on tady má house, tyjo, domky. Díky za tip, Fligo. No ale na Switch vyšel nějaký nový Donkey Kong Country. A jestli jako remakeovali, remasterovali i tyhle, to si nejsem jistý, hele. Ale toho novýho si chci jako pořídit, ještě jsem se k němu nedostal. Protože on furt stojí docela palici, ale jako rád bych se na něj jednoho nevrhnul. Co je tohle? Proč on vždycky jako zakroutí hlavou a jde pryč? Něco mi tady jako chybí, nebo? Nevím, co se děje. Tak, projdeme to naposledy, ať tam tady nestrávíme mládí. To byl prostě balonek s životem, já jsem ho viděl, a tady ze mě nedělejte debila. To je jako, že se objeví jenom jednou. Jo, za to nemůžu, kámo, že chodíš pozdě. Tak co, jsi psychicky připravený na Mária? Ne, prostě ty vole se zkouším na ní jako točit. Ani hovno, vole. Teď mi řekni, jak je mám ty vole s tímhle šmejdem dostat. Běhneme si bonusa a jdeme další level už konečně, jo? Už tam máme nějakých 15 životů, s tím musí dá něco dělat. Na další díl, který je neofiko. A tenhle ty Lost Level z toho Mária, to je jako neofiko release nějaký, nebo to je jakože to vydali někde prostě pod nějakým cheatem? Já tiž vůbec jako v tom Mariovi stolik neorientuju. Mně zpívají i ty originální levely a těch je tam tři prdele. Pouzička.
Ty vole, málo mě dostal pásovec. Ty jsi to někdy hrál, Rejne? Donkeyho? Hele, ta hra je dost tmavá, ale hlavně nám to i ta TV karta docela tmavě portuje. A já budu muset ty vole nějakou vymyslet, kámo, aby my jsme mohli do budoucna hrát aby my jsme do budoucna mohli hrát na CRTčkový televizi, protože jak to ten monitor ještě tady rozšiřuje, tak to vypadá fakt jako tak ještě o dost víc nepřehledně. Přijám, že na normální televizi ta hra se mi líbila jako grafikou a tady je taková ty vole jako než se rozkoukám, tak mi to dává docela zabrat. To je oficiální dvojka pro Japonsko. To, co hraješ teďka, jo? Ty Lost Levels. Nebo to, co se chystáš hrát potom. Jo, tam je díra, dobrý. Tak to ani nevím, že by to v Japonsku vyšlo. Kokot, vole. Blbej kokot to je. Fuck off, ty vole, ta hra fakt mi dává jako čouda docela slušnýho. Tak to se pak musím podívat na to. Já jsem myslel, že Mario 2 je všude stejný, jakože Mario 2 je Mario 2. Já třeba musím říct, že prostě co mě vždycky jako naplní krásným takovým pocitem nostalgie a dobrýho pocitu ze skákaček, tak je fakticky ten Tiny Toon, co jsme hráli minule. Ať už ten SNESkovej, nebo ten Segovej, co jsme právě hráli, tak ten Tiny Toon je podle mě úplně jako bezkonkurenční. Jedna z těch nejlepších jako platformovek, co já znám. Mám ho moc rád. To čítal včera, já jsem teda ten stream, jakoby já většinou nechytnu tvůj začátek, že jo, protože jak tam máš tu startující overhovku díl, tak já to proklikám, já jsem koukal až potom na ty levely, kde jsi v tom hradě, a ty vole, to je šílenost. Co mě tam... To je debil, vole. Takový roztomilej pásovec, volám, on to je takový blbý hovado. Každopádně z toho Donkeyho si fakt musím najít nějaký making of, protože mě zajímá, jak dělali tu grafiku, jestli to jsou jako normálně kreslený sprity do té hry, anebo jestli fakt dělali nějaký jako panáčky z modelíny a ty pak nafocovali v různých pohybech, nebo to je nějaký jako počátek 3Dčka prostě, že ve 3Dčku vymodelovali postavu a tu si pak nafotili screenshotama, nevím, jo, ale fakt ma to zaujíma. Ty vole, fuj, tak teď jsem to málem osral. A sluníčko. Teď jsem chtěl říct, že mi málem udělal pásovec, vole, a ten debil mě fakt udělal, vole. Jako to je, ty vole. Tahle ta hra mi dává docela zabrat, fakt jakože jo. No asi kdybych to hrál jako trošku víc odpočaté a soustředil se na to, tak to jde taky jinak, ale nebudu se tady vymlouvat. Jako fakticky, jakože to je můj první gameplay, tak mi ta hra
neskutečně zatápí. Já jsem se spadne rovnou dolů, že ho zabiju, vole, toho kokota, vole. Píče. Druhý level, vole, 18krát opakuju. Pojď ty svině. Pásovec, vole. Krokouš. Ty vosy jsou teda hrozně protivný, ty mě neskutečně serou. Ještě jako na first take, vole, protože jsou tam tak spevnutý, vole, že ti si jedou dolů. Takže jakmile se zoupneš, tak prostě rovnou skákat, vole, nebrat ohledy na to, vole. Tady vlastně nevyskočím už. 7 lidí opět, ahoj všichni, čau čau, takže já se zeptám na férovku lidi, drazí přátelé, kamarádi. Kdo jste tady? Kdo je tu? Neuložil, no já nevím, čím to mám uložit, víš? Já úplně nerozumím tomu jazyku. Takže... Chavez dole, hele. Chavez. Koho tady mám? Kdo jste tu? Bez mozek. Poltergeist, ty vole kluci, vy mě bitíkujete. Děkuji vám za ty bitíky. Ty herečky. Děkujem, děkujem bez mozkou. Děkujem všetkým, čo jsou tu teraz a dávají mi svojich bytov. Je zajímavé, jak to funguje s těma odznakama, že jste jednu chvíli měli už uména ten odznáček za to fandění. Některý z vás a najednou ten odznáček je zase pryč, jako jestli musíte každý stream zafanit za kilo, aby vám ten odznáček zůstal, což mi teda přijde divný a zcestný, ale... Asi bych se tomu nedivil, je to přece Twitch. Ty vole, bez mozku. Ty mi teda fandíš, jak kdyby ten channel byl z části tvůj. Kdy už si koupíš noťas, abys mohl našim fanušikom streamovat z domova tiež? Lebo ty si pre slovenské publikum úplně já nevím ani, co jsem chtěl říct. No prostě nesmíš jim chybět. Neodmyslitelný čliánok si ty, Kato. Šmejde, vole, nenávím skáčovo, to je jak ty kůzlata, vole, v tom DuckTales. To neklaplo podle představ úplně teda. Děkuji za bitíky, děkuji. 9 sledujících, koho tady máme, kamarádi? Kdo jste tu? From Fallout zvedá ruku. Dobrá, Viku from Fallout. Ty vole, teď jsem je zvězdicoval, viděli jste to? Hele, mečóni. A jdem si tady vymečónovat nějaké životy. To jsem ani předtím neměl, nebo jo? Mm-hmm.
Dobrý soundtrack tady mimochodem. Takový Funny Paradise. Sorry, na nějaký remixes. No tak dva životy jsme tam narobili. Subscribuješ kde koho? Subscribová rárodajka. Kdokoliv streamuje, dostane subscribes. A Fligo followuje, nesubscribuje, ne? Si myslím. Yo yo, jump in. Ale vůbec nevím, co jsem to udělal teď. It's fucking crazy. Kank. Mě zajímavé, který hovado vole do té jeskyně naházelo ty pneumatiky všude. V týdne tonu je bezvadný soundtrack, určitě. Správný přístup, Ligo. Posílej přímo prachy. Ne, chápu to, jakoby já teda moc ty suby taky úplně jako... Jako chápu, že někdo jako Agrael v tom asi vidí smysl, když má těch subů prostě takový kvantum, ale jinak jako... Když má nějaký malej streamer dva suby měsíčně, tak si nemyslím, že by to bylo něco jako... Si myslím, že když ty dva subové by mu radši měsíčně poslali kilo, tak už dělají líp, no. Kokoze dolů, ale já budu gangster a podívám se nahoru. No jo, já jsem to věděl. Ajaj. Dělej, než nám to na ten neprdel. To je takáto hvězdica. Všim, zdá se to jenom mě, nebo jakoby u téhle hry kolikrát někde něco vidím. Třeba život, že tam je. A když se tam chci vrátit na to místo, tak pak už tam ten život není, že prostě zmizí, že jo? Buď toho sebereš jako na poprvé, když ho vidíš, anebo pak máš prostě smolíka. Že to tak je. Tak to jsem věděl docela, že jsem to postral, já vím. Jsem asi teda hodně posral. Takhle brzo přijítvo rybišku. Ve mě to evokuje, ty vole, v prvních želvách ninja, ten debilní vodní level, vole. To byla taková sračka neuvěřitelná, že jsem vždycky myslel, že vyskočím z kůže, vole. Kombinace K a G. To je nějaký sovětský streamer? Teď vůbec nevím, o čem mluvíš, Kate? Ty jsi nějakou úplně, já nevím, jestli čteš nějakou jinou konverzaci než já, nebo jako, jestli mám něco skrytýho, ale... Co s ním? Co je? Proč? Já nevím, co mám zmáčknout. Aha.
Jo, takhle, se já se můžu vracet do těch prvních levelů, no jo, tak to jsem nevěděl, vole. Tak si nabere mě, ne, tam jsem jít nechtěl úplně. A za Kongu. No jo, tak to už se je takový trošku lepší, už mám 17 životů, teď si chytím dalších, vole, 10 a... Už jsem v obraze, jasný, jo. Tak to ulehčí pár věciček, no. O tom žádná. Hopa, snědlili do opa. Tlusté krokodýlice. Štrosáčato. Nosorožnica. Čuk. Smívání a jdeme dovnitř. To se asi docela hodilo tohle. Jako pořídil sis? To mi pak musíš poslat fotku, kámo. Tak jdeme pokračovačka, no. Hrabu se tady v prohlížeči, málem jsem umřel. Hele, jinak je tady někdo, kdo rozumí Nintendům DS-kům. Já bych rád do budoucna si pořídil nějaký DS. Ale já vůbec nevím, jak se to dělí, jako který handheld je dobrý, který je špatný. Ani vlastně nevím, jakou společnost to vybírá a jestli jako do všech DS-ek jdou všechny stejné hry, nebo jako jestli se to dělí jak třeba PlayStation 1, 2, 3 jako novější, starší generace a tak dále. To by mě docela zajímalo. Takže pokud je tady někdo, kdo tomu holduje, tak please explain. Já se stejně pak budu ptát asi teda na Discordu, takže klidně můžete mi pak něco o tom sepsat na Discord. Ale prostě rád bych si do budoucna pořídil DS-ko. A absolutně nic o těch Nintendech nevím, já vlastně jsem měl NESko a Switch, tak jinak prostě žádný jiný Nintendo mi nic neříká. Jenom prostě jednou jsem na DS-ku hrál a líbilo se mi, ale zároveň nechci být zklamaný jako třeba z Game Boy Advance, protože ten jsem myslel, jak bude superovej a pak jsem si to koupil a je to vlastně něco, co má hezký hry, ale moc je neužiješ, když nemáš podsvícený displej a to podsvícení stojí takový prachy, že se víc vyplatí koupit si PS Vitu a jednou tam emulátor. Takže mám Vitu s emulátorem a pravý Game Boy Advance mi doma leží na poličce. To jsem v tomhle debilním levelu už. Tak jo, no. Keď to musí být. Nemáš Vitu. Ty nemáš Vitu, vole, už mi naval zpátky. Stejně se vzájem, že co jsi si půjčil, tak jsi na ní ani jednou nehrál, vole. Už to jde na first take, už je to dobrý. Tak to se pleteš, takže jednou si hrál. Nebo už máš dohraný ten God of War aspoň?
hopa. Tyvo, tohle je úplně šílený, vole. Ta bossa mě lítá stejnou rychlostí, jak já, vole. Fuck me, ty vole, jako tohle to je fakticky šílený úplně. Tohle je fakt crazy, ty vole. Poslední jumpa a takhle poseru. Hopa. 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 No jako měl jsem to o fous, nebudem si lhát, bylo to dost jako fousový, ale dal jsem to, dal jsem to. Ty vole, ty dementi, vole. Levní. Tak a tady u té baby to můžu uložit, jo? Jo, aha. Takže prostě jsem jenom mačkal jiný tlačítko, OK. Žádná celá 7% hry, to si děláš srandu. To je to jako fakticky tak dlouhý, anebo to jako počítá i kde jsem jako všechno vyzbíral a tak dále. Jinak tenhle boss je hustý, ten se mi fakt líbí. Tyvo, to předtím frajer nedělal, jestli takhle rozeskákal. DMD Vote. Ahoj, čau DMD Vote. Vítám tě tady. A jinak... Celkem rozmanitý výběr, za mě spíš 3DS, OK. Já se musím podívat, protože najednou vyšly Želvy Ninja, který se mi hrozně líbil a hrozně se mi vždycky chtěl zkusit. Byla to jakoby trojka podle toho seriálu, jedničku, dvojku jsem dohrál právě na tom, na Vitě, na emulátoru. A ty poslední vlastně, že se hrajou nějakou i s tím dotykovým lištem, tak na to musím nějakou přijít. Bez mozek Peťo. Bez mozku, ty vole, ty seš Peťa. To jsi to zapomněl, já jsem Dan Peťa. Dan Peťa. Tak, hopa. Tyvo, tohle to jsou. Donkey Punk. Nebo Cyberconk, viď? Já nevím, mě teda zrovna třeba ten Cyberpunk jako neuchvátila ta hra už od začátku. Takže pro mě žádný velký hype nebyl a když to odkládali, tak by to bylo tak nějak fukec. Hele, nějaký bonusíc? To je fajn bonus tohle. To se mi líbilo. No
No, přišli jsme o žabku, ale máme pštrosa a to je dobré. To není skvělá hra, to je spíš hra, co teďka vyšla, no, jakože byla dlouho očekávaná, jelikož to datum vydání asi 18krát oddálili, tak jsou z toho teďka všichni paf, no, ale... Já nevím, no. Asi jako se to, jako těším se, až to zahraju, až jednou budu mít tu příležitost, ale není to hra, co bych musel předobjednávat, no, počkám si, až to bude stát 5 kg, asi tak bych to řekl. Mě hlavně, já nevím, mě prostě neberou moc ty hry z té první osoby a tady vlastně ještě, nevím, kdybys tam viděl celou tu postavu, tak mě to asi nadchne celá ta myšlenka, ale nemám rád hry z první osoby, když to nejsou jako vyloženě střílečky, no. Kdyby tam byla aspoň možnost přepnout si to jako kameru, abys viděl tu postavu celou, jo, ale... Jinak jako úplně ne to. Nejsem z toho odvařenej, no. Ale je fakt, že asi jenom ta možnost té volby toho pohledu mi tam chybí, no. No jasné, tak Keno Alexo Adventures, to bude, kamo, taká líbovka, že... To hlavně nebudem 2 roky odkládat, to budem 7 let dělat, vole, s tím, kolik já mám času volného. Kokot, vole. Ty budu skákat s tím, co neskáče, vole, dobrý. Fakt dobrý. Aspoň, že ty bonusky mám. No, ono asi chytím teda hovno, že jo, nemáme žabičku. A máme 25. život, to je fajn. V 2012? Ona ta hra jako byla zmíněna už v roce 2012? To se dobře posrali, no, kurci. Život. A furt tak nějak vím, že je to málo. Jinak samozřejmě za ty tipy ohledně Nintendo moc krát děkuju, budu se muset na to podívat, po případě si do budoucna sehnat obě. Pevně, jak to dojde do konce, ta malá bupice začne skandovat. Ještě jednou. Teď jsem ale skákal, to byl podraz. Switch se to nevědomal, to je mě jasný, ale já spíš jakože mám rád i nějaký ty 2Dčkovky. A já totiž vím, že tenkrát známý měl nějaký DSko. Kate, ty budeš vědět, že jo, Lukáš. Niku. Měl nějaký DSko. A vím, že tam měl i nějakou jako flashnutou kartu, že mu tam šly stahované hry, což by pro mě bylo asi nejlepší, jako abych si ty hry zahrál a potom ty, co se mi jako fakt hodně líbily, tak abych si jako pořídil originálky, no. Ale no tak. Já to znám na jedničku, jo? No, tak to nevím, na čí stream si poslední 2 hodiny koukal, ale můj to rozhodně nebyl, kamaráde. Ale no tak.
Mě totiž teda jako docela i rozhazuje z rovnováhy, když rozbiju sud, jakože si chytím toho druhého moulu. Tak jak se ta hra na chvilku sekne, jo, já v tu chvíli prostě vždycky, jak když ztratím pozornost, nebo prostě vyjedu z takového toho svého tempa, a pak třeba vole něco posedu, no. Dávám to dobře, jo, tak to děkuju, to mě těší. To jsem přečíst ten věku v komentář. Jo, ty DSka, jo, já mě spíš šlo o to, jako, jak se to dělí třeba na generace, abych si prostě nekoupil nějaký DSko a pak jsem nezjistil, že ty hry, kvůli kterým ho scháním, tak ty hry na to moje třeba nejdou, jo, což by mě docela štvalo. Musím si to nějak ještě pokoumat a naštudovat, no. Spíš jakoby, že mám rád ty želvy a ten styl právě, co vycházel na tu generaci s těma želvama, tak asi to udělám tak, že se podívám, na jaký DSko vyšly ty želvy a to DSko si koupím. To bude asi taková nejlepší varianta, co můžu udělat. Je to tam, lidi. Je to tam, já i Donkey Kong jsme šťastní. Tady se mě hrabe, jo, protože jsem tady sám, jsem tady bez kata a když jsem bez kata, tak musím tady mít nějakou hračku, která mě bude dělat toho, jak se tomu říká, sidekicka. Tady někde jsem končil, že jo? Zhebni. Tak nic. Já se musím nějak naučit používat to zabíjení s tím rozeběhem, jenomže já kolikrát to použiju tak jako plonkově a skapu vůbec. Vždycky nevím, co jsem na tom pokazil. Už mám velkýho, fajné. Ty vosy jsou jako hodně nepříjemný, hodně. Koho tady ještě máme? Přátelé na chatu, halo. Hypněte to schválně. Kdo je tu? Jinak kluci, co jste vyhráli ty soutěže o ty hrnky, nebojte se, myslím na to, jenom prostě nebyl čas. Tenhle ten týden to vypadá, že bych už konečně úspěšně mohl ty hrnky odeslat, jo? Takže nebojte se, jakmile je pošlu, tak se o tom všichni dozvíte. Na nějakým Discordu nebo někde vás budu všechny kontaktovat, abyste byli ready, že máte hrnečky na cestě. Nazdar trastáků, ahoj trastíků. Podrbal na škeblivu pičák. Oh. Dobrý den. Ty vole, vlčák to na mě zkusil. Nevím, co mi utekl za zprávy teď. Na Switchi toho máš nahráno dost? Ne, tak to mám ještě jednou, no. Jo, počkej, ale tam je nějaká... Nebo jsem o tom teď přišel, teď jsem úplně dementní z toho. Teď jsem fakt jako natvrdlej, takže sorry, jestli to půjdeme ještě 6x dokola. Dobrý, tak nic. Huh?
Tak. Asi bude fajn, abych tu žábu nestratil, tak v některých situacích z ní prostě slejzat, co? Jo, fakt likviduje ty bossy, to je super. Jo, Rain bude hrát dneska, bude hrát ty toho Mária a bude pokračovat. Ty vole, to se mi asi zdá jenom tohle. Takhle to blbě poskazit. Ach jo. On se tam šprajc nevolá a... fuck off. Mada fakla. Fuck off. Touhle tady úplně jako šťastný nejsou. Jak se mám? Všelijak, mám za sebou pracovní víkend a začíná mi volno, takže... špatně z toho z pracovního víkendu a dobře z toho, že už je to za mnou, takže asi tak. Teď se mám teda hodně blbě, jako jo, teď to bylo, vole... za tohle to bych si dal facku, ale jinak jako víš jak. Já mám svátek? Aha. Nice. Já čámo čověče. Takže čámo jsem chtěl říct, já svátky neslavím, takže absolutně nevím. Aha, parchantidle. Pšíváci, vole. Ta hra je snad čím dál tmavší, ne? Tam byla šipka, to znamená, jsme někde u konce. To jsem si toho vybral v tom bonusu, ty vole, to jsem toho nabral, co? OK, takže další blázni byly za náma. Tyjo, docela by se mi hodil nějaký save teďka někde. Už je 10, už to chci ukončit, takže... co tohle zase, ty vole, je? Nevím, ale jde to zabít, tak je to dobrý. Jo, takže se musím zhasínat, jo? Okay. Jak klapou ty zuby, ty vole, to je tak hnusný zvuk.
to je dobrý. To jsem věděl, že nedám. Je to takové, jakože... Ale jako ta hra se mi líbí, sama o sobě není vůbec špatná. Je to příjemná skákačka, hele. Nemůžu to hejtit, je to teda dost těžký, jako, nebo, já ani nevím, jestli to je těžký, nebo jsem jenom levej, jo, ale ta hra se mi líbí. Není to styl grafiky, co bych úplně, to bylo jako fakt. Není to úplně styl grafiky, co bych jako já preferoval na 16 bit. Já jsem si přemýšlel, čím mi to připomíná ta grafika, ono mi to připomíná Heart of Darkness docela. Z PlayStation 1, že jo, ta grafika je taková, jak do toho stylu dělaná. Samozřejmě ten Heart of Darkness, prostě PlayStation 1, tak je zase o třídu jako bejš než tohle, ale jako připomíná mi to. Konec jsem to přeskočil, ty vole. Co jsem to říkal, vole, kde jsem to byl, kurva drát, do prdele. Klapačka zubou. Hvězdu z penisu a pak skočit? Zkusíme to. Ale ty jedou, frajeři. Tak to nevím, jestli s tímhletím troubou můžu něco jako nahrát. Haha. Otěcko, jak to dal. Hvězdy z penisu a skáčem. To je jako... Jo. Skok pro očko, co tě zabije, jo. To mě prostě úplně drtí na těch skákačkách, ty vole, když nevíš, jako kam můžeš skočit, kde je pod tebou podlaha a kde tě to zabije. A oni tam ještě jednou... Oni tam ještě jednou jakože písmenko, jako debile, skoč tam, vole. Ale ty jsi umřel, ha, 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 ha. To je švanda. Jdu za velký, jo, jsem to dal. Ty potvory, vole, nevím, co to je za zvířata, jestli jsou bez zvířata, vole. No vlastně, jak mě ho zapte, vole. Proč ho to nezabije? Proč ho jako jednou někoho s tím zabiju, pak tohohle třeba zase to nezabije? To je takový docela pro mě deprimující, že já nevím, kdy koho zabiju a kdy kdo zabije mě. To je takový úplně... Ne, že bych z toho byl nadšený, jako tak. Tak to řeknu. Abych nebyl jakože hater. Se dotáčel, jo?
No, očko nemám, to mě stálo život. Čo jste se zbláznili? Tyvo, tohle je jako těžce hardcore, vole. A tu to znovu odsaď, jo. Úplně to jako se mu nemazlí ta hra teda, to vám povím, drazí přátelé. Takže pokud někomu připadá, že Donkey Kong je roztomilá hra pro dětičky, tak to tak úplně vůbec jako není. Proč se od toho ten debil neodrazil, ty vole? Hele, dá se teďka nějak vrátit zpátky k tomu saveu? Nedá, že ne? Fuj, tyvo, tady to mám vždycky fousový úplně. To je totál. Dělej, malej, dělej, dělej. Jo, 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 pojď, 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 ty vole, ne, ne, ne. Hele, safe, ty vole, jo, přesně to jsem chtěl. No, tak nakonec mi. Karty hrály šťastnou hudbu. Tak. Doufám, že to teda zůstane na té kartridži savenutý, až v tom budeme někdy pokračovat, takže to nebudu muset jít znova. Každopádně já i tady mladý pan Donkey Kong vám moc krát děkujeme, řekni díky. Díky, díky, dneska jsem tady místo Kata a Tondy, díky, díky. Dneska jinak, kdo by se chtěl ještě jednou zeptat, na jaký platformě to bylo, hráli jsme na originálním Famicomu, Super Famicomu alias Super Nintendo japonská verze a hráli jsme přímo z originální konzole tuhle tu dokonalou hru. Donkey Kong, Super Donkey Kong, teda pro Evropu Donkey Kong Country, pro Asii Super Donkey Kong. Tak jo lidi, moc rád jsem vás všechny viděl, nebo spíš jsem vás všechny moc rád četl. Díky moc, že jste dorazili, doufám, že vás to bavilo, protože já jsem se docela bavil, nejdřív jsem teda myslel jako poprvé, jak jsme tam umřeli, že to je prostě konečná. Nakonec jsme se nějak zpamatovali, bavilo mě to, bylo to super a jak v této hře, tak v tom Tinytonu budeme určitě pokračovat. Tak jo, drazí kamarádi, mějte se hezky, díky, že jste přišli a hlavně hrajte retro.